Ahoj, děti! Jsme na straně 7, nadepsané A7 a pokračujeme čtvrtým cvičením. Tak pojďme se podívat na co na zadání. Přečtěte si ho. Napiš, kolik je hodin. Tak prohlížím ciferník, vidím, že velká ručička směřuje dolů. Takže už uběhla polovinu, takže je půl. Ale teďka pozor, půl. Malá ručička běží a je na půl cesty k jedenácté. Takže je půl jedenácté. Jdeme na další ciferník. Velká ručička zase dolů, takže půl. A malá běží, je na půl cesty k čemu? K osmičce. Takže je půl půl osmé. No a další zkusíme. Je. No, půl, takže budu vybírat tady z toho spodku. Půl a běží ke čtyřce, takže půl půl čtvrté. Zkuste samostatně udělat ještě tyhle dva ciferníky. Na chvíli si přerušte video. Výborně. Tak. Půl je půl a běžíme kam. Kde více je půl deváté. Tady je. Půl. Běžíme ke dvojce. Je půl druhé. Aha, a já tam dal jenom dvojku, nedal jsem půl. Je půl druhé. Řešení výborně je to tam. Tak, tohle bych chtěl ještě procvičit. Prohlédněte hodiny. Je to zase na půlku. A kam to běží? Na půl cesty k čemu? A najděte. Pozorní jsou tedy ty číslice. Musíte číst. Tak ukažte, který barevný rámeček. A je půl sedmé. Jedeme dál. Půl a běžíme sem. Najděte. Kdo byl první, výborně, je půl šesté, fajn. Zase palec nahoru. Tak a teď už sami. A teď to najdete tady. Jaká barvička? Říkáte, že zelená uhum. je půl jedné. Tak ještě. Tak, vyberte. Zelená uhum. je půl druhé. No a ještě další. Zase zelená. Mm -mm. Jsou tři hodiny, ne, ne. Tak co tam mělo být? Je půl třetí. Fajn. Matýsek nás pochválil, tak já si myslím, že umíte určovat další část hodin, a to jsou půl hodiny.